Rok 68 bohužel byla výměna jedné garnitury strýců v nepadnoucích šatech za elegány, kterým ty šaty padly více. Mezi těmi slavnými postavami byla spousta, lépe postavami toho takzvaného pražského jara, byla spousta komunistů s nedobrou pověstí. Už tenkrát jsem nebyl, mlád, ale nemohl jsem nerozeznat, že jde jenom o výměnu jedné garnitury za druhou garnituru s lepšími vázankami. A elegantnějšími. Mohu jí něco dát, miláčku, na hraní nebo no, kočinko zlatá, ty máš právo to ještě nosit. Já sám, který jsem byl zakazován za všech režimů, i za současného, kdy tato studie je dokončována, tak jsem instinktivně věděl, že byl to sen několika pošetilců, kteří se domnívali, že bychom jako Rakušáci nebo Švýcaři dosáhli ne imunity, jak se tomu říká, neutrality. Musím kovit do čela. Neutrality. Nevěřil jsem tomu od první chvíle. A skutečně ten trest, vlastně nejhorší a nejdelší údobí v životě naší milované vlasti, který přišel v podobě takzvané normalizace, se dostavil. A to náš národ, náš lid, který byl bez toho dosti zdecimován nacistickou hrůzovládou a potom nesmyslnou komunistickou hloupostí, pač to se k tomu systému pojila, tak ta 70. a 80. kočko, ty jsi moc chytrá, ta komunistická normalizace, která vlastně byl přerod do jakési konzumní bezideové společnosti, trvalo to od roku 69 až do roku 89, čili jestli dobře počítám 20 let. Ano? A to byl nejhorší čas. Už nešlo o kejhák. Nevěšilo se, nezabíjelo. Ale tehdy se, nevím jak u jiných národů, jestli u Poláků zrovna tak, ale ty už měli solidaritu v 80. letech, se náš národ zdecimoval a stal se konzumní společnosti. A je to nuda, co říkám, že jo? Asi, ne, já potom se ještě budu ptát, jestli můžu. Asi, samozřejmě. A asi to není v souladu s obecným nadšením. 60. léta pro mě byla rozhodující, protože opravdu tenkrát byla nejlepší hudba. Myslím ze západu samozřejmě, ale snad i u nás byly pěkné věci. A móda se změnila v takovou nějakou takový mumraj všech stylů. Ta 60. léta byla pozoruhodná, ale ne v mé zemi. Ano, v roce 68 někteří naivní občané a občanky samozřejmě zajásali, ale mě bylo jasné už tenkrát, že to nemůže trvat. A taky nás samozřejmě Sověti podruhé takzvaně osvobodili, ale vlastně rozdrtili a zavedli tady vládu zlá, hlouposti, uhýbání, švejkování a postupné ztráty v jakékoliv masarykovské ideály. Čili já považuji právě ta léta po roce 68 za nejhorší léta v historii naší země. Žádná Bílá hora, žádné stínání pánů na Staroměstském náměstí se nedá srovnat s tím, co se tady natroplo za těch 20 let. Možná, že se to dává dohromady, těžko říct, ale samozřejmě stalo se a já to nemůžu odestát. Nemohu tvrdit, že to mělo být jinak, že
Ale bylo mi jasný tenkrát už a dodnes, že to nemohlo dopadnout dobře. A teď nějakou otázku a pojedeme dál. Říkáte, že to pražské jaro 68 byla vlastně výměna horších obleků za lepší obleky. Ano, ano. Přesto ale v tom národě byly nějaký naděje. Čím si myslíte, že ty naděje byly zbuzený? Opravdu ty lidi, Dubček, Smrkovský, Černík, já se všechny nepamatuju, opravdu neměli v těch svých reformách, o kterých oni mluvili, něco, co by se dalo třeba z vašeho pohledu považovat, nebo co by mohlo být základem té naděje? Výborně, já mám dojem, že tam byl, jak jsem to trochu študíroval, jediný slušný člověk a to byl pan Kriegel. Jo, vám je známá ta historie. Teď nevím konkrétně, co myslíte. Když byli ti všichni strůjci převezeni do Moskvy, tak byl snad tuším pan Kriegel jediný, který odmítl podepsat. Ano. A čili toho považuji za morálního a mravního vítěze. Jenže ono to mělo precedens už mnoho let předtím, kdy Sověti rozdrtili vlastně tutéž událost, touhu po svobodě v Maďarsku. A naštěstí tady to nebylo. Taky zemřeli lidé samozřejmě, ale nemělo to tak zdrcující pohled, protože tentokrát už hodně přihlížela Evropa, aniž by se do toho nějakým způsobem zamíchala. Ono to ani nešlo, protože ta sféra vlivu byla rozdělená už na Jaltě v roce 44 a Sověti si samozřejmě nemohli nechat ujít nějaké vazalské území. Vím, vzpomínám si velmi dobře na ta léta. Lidi se radovali, holky dávali každému, bohužel sovětským vojákům, což jsem nesl velmi těžce. A národ jakoby nějak ožil, ale ona to byla spíš jenom, jak je podezřívám naše lidi, touha po západním způsobu života. Na němž není nic špatného, ale víceméně touha po konzumní společnosti. To je můj rozklad téhle té celé věci. Prosím ještě. Vy jste v tu dobu hodně cestoval i... Ne. Ne, já jsem četl, že na konci 60. let, na začátku 70. let, jste byl v Americe. Na konci 60. let jsem odešel a jako dobrý vlastenec, i když mi tam nabízeli práci, jsem se vrátil. A nikdy jsem toho nelitoval. Ale vrátil jsem se do absurdního naplnění kafkovských představ literárních. Vrátil jsem se do země, která vadla, zkroušená pod nesmyslným vedením nebo vlastně nevedením. Protože v té době, v těch 70. a 80. letech, kvetlo chalupářství, babičiny krabičky. Trochu už se taky smělo víc konzumovat. Ty fronty, že jo? To vy nepamatujete, jste mladý muž. 81 ročník. No výborně. A nevěřil jsem tomu. Nevěřím, já vím při vší úctě k panu Vaculíkovi, byl to člen komunistické strany Československa. A podle mě to byla zločinná organizace a zůstala jí. A vždycky se tomu dalo vyhnout a hned vám, Petře, řeknu, jakým způsobem. Já jsem byl v té době ve fabrice. Dělník. Miminko. To je tygrus, na to můžeš jezdit. Děti se vrátí sem? Jo. Počkat, ale teď jsem ztratil... Že jste byl ve fabrice. Jo. Představte si, někteří ty mý spolupracovníci, když je lákali do strany, tak se krásně vyhnuli, říkali, že už jsou v lidové straně. Existovaly 4 strany. A že jsou v lidové straně a s tím si dalo nic dělat. A opravdu v ní byli, což nic neznamenalo, než nějaký zápis. A myslím, že každý slušný člověk, Pavel Kohout, teda i Pavel Kohout, i Kundera, na kterého se můžeme žádlím, pač je slavný a já ne, tak se tomu mohli vyhnout tím, že by prohlásili, že jsou... Oni těch strany byli 4, teď už si přesně nepamatuju. Ale rozhodně tam byla nějaká lidová strana.
možná i sociální. Lidovci určitě ty přetrvali všechny režimy. Ano, to bylo formální, to, oni nic nedělali, že jo, neměli vůbec žádný vliv. Ale pro člověka, který se chtěl vyhnout vstupu do komunistické strany Československa, byla jednoduchá věc, já už jsem v jedné straně, já nemohu být ve dvou stranách. A to nikdo nevyužil. Když jste byl po tom roce 68, kdykoliv v tom západním světě, mluvil jste s někým třeba o okupaci, jak tam o tom lidi smýšleli, co si o tom mysleli? Setkávám se s řadou názorů, jak dělám tady ty rozhovory, že vlastně tady ten národ měl pocit po tom roce 68... Opuštěnosti. Tak, přesně tak, že oni by nám měli přijít na pomoc, ale vlastně ono to tam někoho moc jako... Ale my jsme byli ve Varšavské smlouvě, my jsme neměli smlouvu, kterou máme teď. Nemohl nám někdo přijít, to by vznikla světová válka kvůli malé zemičce. Chci jenom říct, že samozřejmě... Ty nebudeš večeřet, ale... Že komunistické strany v sovětském Rusku vlastně... V Polsku, ve východním Německu, tam neměli komunistickou, tam měli nějakou dělnickou nebo něco takového, že v podstatě mají na svědomí víc obětí než nacisté. Jo? A samozřejmě já si mohou se vrátit k moci kdykoliv a samozřejmě nezapomenou, co jsem řekl. Ale je třeba mluvit pravdu, tak jak nás nabádal Masaryk. A já ji tedy vyslovuju, i když mě hrozí nebezpečí, že budu jednou při definitivní nadvládě komunismu, že budu perzekuován. Ale jsem starý člověk, mohu si dovolit nikoli pravdu, jsem nudnej, že jo? No, nikoli pravdu, ale to, o čem jsem přesvědčen, si mohu dovolit proklamovat. A to taky dělám. Vzpomínáte si přesně, co jste dělal toho 21. srpna 68? Většina lidí to má tak hluboce zakořeněný v paměti, že... Děkuju, pusinko. Byl jsem znechucen, protože jsem samozřejmě viděl příchod Rudé armády v roce 45, kdy vládlo obrovské nadšení. Jo, protože Češi podvědomě bytostně vlastně Němcema opovrhujou, protože ty byli vždycky lepší a bohatší a chytřejší a vyzbrojenější. A tedy... se ta sovětská armáda vítala s obrovským nadšením. No po druhé už se to nepodařilo. To jako první přibyly hordy úplně primitivních hovat v té první, protože se čekal ozbrojený odpor, tak oni poslali jako vždycky samozřejmě na smrt spodinu. A pak teprve přišli další profesionálnější vojáci. Oni plnili ale rozkazy. Tohle není vina těch ubojích kluků, pár se jich dokonce zastřelilo. Jo, když viděli, že tady lidi mluvili rusky, tak s nima na ty tanky mluvili. Zkrátka jsem nevěřil, že by to mohlo mít úspěch. Jsem pesimista. Nevěřil jsem, protože samozřejmě kapitalismus je špatný, ale je to nejmenší zlo možné, demokracie, proti všem ostatním systémům. A jenom nemohu nikoho soudit, ti ubozí chlapci, kteří přišli a poprvé viděli, protože Sovětský svaz v té době byl ve strašném stavu samozřejmě, i když teď to skvětá, viděli tady jakousi kulturu nebo nezavřené kostely a tak. Tak pochopitelně z toho byli velmi dezorientovaní, protože oni vlastně se dostali na západ. Tam to nebylo zvykem. A celý ten pád, on nikdy nepadl, pád toho státního zřízení v Sovětském svazu za Gorbačova byl způsoben neuvěřitelným jevem. Tehdy v 80. letech se v sovětském Rusku promítali týdenníky, ve kterých byly vidět třeba lidi v New Yorku, jak chodí po ulici. A ty Sověti si říkali, no tak tam nejsou žádný černoši v řetězech, tam nejsou žádný hladovějící,
co to znamená. A tohle vlastně způsobilo ten, no převrat to nebyl, ale tu perestrojku a to, že se snažili Sověti potom zavedení komunisty Gorbačova nějak to proměnit, ale ono to proměnit nejde. Jediná možnost, bohužel ne nejlepší, ale jediná možná je kapitalismus. Vy jste toho 21. byl tady v Praze? Ano, no kde jinde, já jsem do té doby samozřejmě necestoval. Potom se otevřely hranice až do března 1969. Já jsem dostal pozvání do Ameriky, abych tam nějak na univerzitě předváděl ty svoje obrázečky, ale vrátil jsem se a v té chvíli spadla klec. Pak už nebylo možno, ale ani jsem nechtěl. Já se považuji za vlastence a tohle je moje země a nedovedu si představit, i když mi v Americe místo nabízeli, že bych žil kdekoliv jinde. Žil jsem tady, zprvu jako Čechoslovák, pak protektorát a pak zase jako Čechoslovák a teď jako Čech, ale je to moje země a je možné, že v každé zemi by se našlo tolik zrádců a ničemu, jako byli ty lidé, tuším, z Libně. Většinou jsou mrtví. Ti, kteří opravdu napsali o pomoc. To bylo napsáno, jo? Ti komunisté z Libně, myslím, že byli. Ta klaka, nebo ta skupina úplných primitivů, hovat, skutečně napsala zvací list pro armády a ty sem, a bylo to taky poprvé, co od roku 45 jsem pochodovala německá armáda. Východoněmecká. Jo, což je něco nepředstavitelného. A sice jenom kontingent určitý, že jo, většinou to jestli Rusáci, tak jako Američani v Koreji, i když tam byly zastoupeny ostatní národy. Byl jsem tady, viděl jsem ty tanky, dělalo se mi špatně, ale vůbec mi napadlo, že bych jako Koudelka a ještě někdo, že bych to fotografoval. Nezajímalo mě to, protože jsem instinktivně věděl, že je to jenom výměna lidí, protože konec konců, jak se jmenoval ten slovenský pán, jak tomu velel, zabil se pak v autě po letech. Alexander Dubček, že to jsou jenom komunisti, když on byl žoviální a přihlouplej, takže se možná lidem líbil, ale možná, že jsem fotografoval v té době, ano, ale netýkalo se to vpádu, invaze, ale byla to třeba fotografie dítěte, který na nějakým pahorku drží naší vlajku. Tím jsem vyjadřoval, co je samozřejmě, potom jsem se stal už úplně nechtěným, že jo, protože nějak ta vládnoucí partia nějak v těch mých pracech pozorovali něco velmi podezřelého, což tam možná je obsaženo, až jsem nakonec byl zakázán. Tenkrát se nezakazovalo písemně, stačilo, když někdo zvednul telefon a zatelefonoval z ústředního výboru, nikdo to ani neuvěřoval, jestli je to z ústředního výboru, že pojďte se, můžete toho Soudka vystavit, ale je to na vaše riziko. No samozřejmě každý okamžitě vyřadil moje věci. Já jsem fotograf totiž. Jo? No ne. A jenže nejhorší je, že já jsem si na to zvyk. Ono to trvá dodnes, tohleto. Já zkrátka nemám žádný problém s pedofilií nebo s čímkoliv, ale dodnes jako bych neexistoval. Což tady není, nepláču vám na Petře na ramínku, což... Proč máte pocit, jako byste nejistil? Já nemám pocit, já mám jistotu. Já nejsem například v Národní galerii zastoupen. A to neodráží, si myslím, pocity a... Lidu? Lid, pozor, vy jste intelektuál. Lid. No, to bych se nenazýval, ale... Lid, to jsou hovada. Na lid nedejte. A ještě vám teď řeknu jednu věc, kterou tam směle použijte. Pamatuju si ten skvělý čin těch neoceněných chlapců Gabčík a spol proti Reinhardu Heydrichovi. A
Tenkrát Václavské náměstí bylo plných lidí, kteří hajlovali a provolávali smrt židobolševickým plutokratům. Titíž lidé tam stáli před Viliamem Širokým v roce 48. To bylo na Staroměstském náměstí, mluvil k ním Klement Gottwald. Ale byli to titíž lidé, protože mezi tím uplynulo jenom pár let. A pak titíž lidé už staří, zvonili klíčem a Havlovi. Ale byli to ty samý lidi. A takže věřit nějak na zdravého ducha našeho národa nemohu. Mám úžasnou věc, že jsem zůstal naživu, že jsem nepřišel o život, nebo že mě dlouho nevěznili, a když tak ne z politických důvodů. Ale zkrátka, já nemám, hele, Čičinko, já už to tady nesmím mít. Mám aspoň zavřenou pusu. Ano, bylo to smutné údobí, plné naděje, která byla samozřejmě nesmyslná, nesplnitelná, protože my jsme byli jenom vazalský stát pod strašlivým panovnickým rodem carů a dňáčků, nebo jak se jmenují, pravoslavních duchovních, protože nezapomeňte, že v Sovětském svazu vždycky to pravoslaví mělo slovo a že Putin není nic jiného než loutka pravoslaví. A neměli jsme šanci obstát. Poláci byli na tom líp samozřejmě, nakonec se ukázalo, že Valenca byl taky trochu udavač. Jo? Ale to nevadí, to nic neubírá tomu, že Poláci byli statečnější. V naší povaze není vzlášť bojovnost. Napadlo by vás v tom 68., že to vydrží ještě dalších 20 nebo 21 let, než se to zlobí? Mně napadlo, že to nepřestane nikdy. Já jsem nevěřil na to, že by to mohlo přestat. Když v červenci 1968 mě nabídli 6 000 západoněmeckých marek z Allgemeine Frankfurter Zeitung, když vyfotím jakýkoliv fotografie s Havlem, stejně jsem se jakž tak znal, netykali jsme se, tak jsem to odmítl, protože jsem nevěřil, ty peníze bych potřeboval. V té době jsem byl dělník. Nevěřil jsem, že to přestane. Pro mě to bylo překvapení. Jenže ono to nepřestalo. Já mám dojem, že ty komunisti jsou tady všude pořád. Oni neumřeli přece. Žádná, kromě Kapka, který si zastřelil, Šešalgoviče, který se oběsil, nebo něco takového, přesně nevím teď. Jo? Vy jste historik, vy to víte, já to nevím. Tak nebyly žádné oběti. To šlo jenom k převlečení kabátu. Jak v roce 68, tak v roce 89. Rozumím. Poslední otázka nebo poslední téma. Jan Palach. To byl mučedník a nesnesu, když nějaký hovado o něm mluvilo jako o pošetilci a duševně nemocným člověku. To byla obrovská, oni byli ještě tři tyhle ty oběti, jedna v Polsku a Zajíc, jo, tady u nás. To byl mučedník, na němž není poskvrny a národ to nějak zvlášť nebere. A všimněte si třeba jeho pohřeb, že tam byli mladí estébáci na motorkách a turovali motorky, aby nebylo slyšet kněze a takový. Tehdy se ten náš národ, protože ty estébáci byli Češi, že jo, a Slováci, mnohokrát mě vyslýchali. A jsou tady pořád. Jsou tady pořád a nějak jediný, kdo se hlásil třeba k tomu, že byl udavač, byl takzvaný Egon Bondy, který se samozřejmě Egon Bondy nemenoval. A když jsem se optal, jestli ví, kde leží skutečný Egon Bondy na židovském hřbitově, nebo kde je zaznamenán na kameni, tak vůbec to nevěděl. To byl pošetilec, ale aspoň se přiznal k tomu, že udával. Většina lidí mlčí. Takže asi nepředpokládáte, nebo takhle zeptám se, kdyby nebylo toho 68., šel by vývoj téhle republiky, myslíte, diametrálně jinak? Nebo se vlastně, tím, že to říkáte jenom jako výměnu lepších a horších vázanek, tak by...
to šlo dál tak? No, šlo by to stejně, jako to šlo v Bulharsku, v Rumunsku, ve východním Německu, já nevím, Albánii. Šlo by to o 10 k 5, ale v tom Rumunsku aspoň lidi rozstříleli toho Čaučeska, že jo. U nás není taková vzteklost a bojovnost, oni jsou blíž Orientu, že jo, Rumuni. Dopadlo by to stejně. Hmm. Podle mého názoru samozřejmě to nemůžu nikomu nutit. Jasně, rozumím. Mě to zkazilo život samozřejmě, myslím normalizace. Hmm. A předtím jsem na to nějak moc nedbal. Byl jsem taky mlád. A zkazilo to život mnoha lidem. Mnoho lidí, vlastně řekněme si to otevřeně, elita odešla. Elita, pokud měla možnost, pan Forman a tak, tak šli na západ. Já jsem neodešel, nelituju toho, to s tím má co dělat. Ale instinktivně, nemám než instinkt, já nejsem vzdělaný člověk, nevěřím žádnému komunistu. Je podle vás důležitý tady na ty věci po 50 letech vzpomínat? No samozřejmě. Nebo... Národ nemá vůbec paměť. To. A teď vám říkám, to byli titíž lidé a možná, že ještě jako mladíčci nebo děti mávali tatičkovi Masaříčkovi. A byli to titíž lidé, kteří tam byli na Wenceslaus plac, nebo jak tomu říkali, potom na jiném náměstí, kde vrátil jsem se z hradu, a potom byli v roce 68 a zvonili klíčema. A byli to titíž lidé, byl to náš národ. No to neznamená, že nejsem dobrý vlastenec a že všichni lidi jsou podlí, ale bohužel, kdo ví, jak já bych se choval, kdyby mě mučili. A bolševici to dělali. Kdo ví, jak bych se já choval, jestli bych nepodepsal nebo se nevzdal. To nemůžu mluvit, protože já jsem dostal sice pár facek a to mučení bylo spíš psychického rázu, že hrůza, že do fabriky najednou někdo zavolá, že za 3 neděle mám přijít do kachlíkárny. Ty 3 neděle jsem měl průjmy, že jsem myslel, že se zblázním. Strachy. Já nemohu mluvit o tom, že já bych bojoval. Já jediné, co jsem udělal, a dělám to dodnes, že se snažím proslavit jméno mé vlasti v zahraničí. Za což se na hradě dává vyznamenání, já ho samozřejmě nikdy nedostanu, ale tohle jsem dělal instinktivně, protože hluboce věřím. Hluboce, nemyslím v pámbíčka, ale hluboce věřím, že ta země je nádherná a že mnoho lidí na ní jsou jenom paraziti, vši. To je smutný, co? Vy jste čekal něco veselýho. Já jsem nečekal, myslíte, že u tématu 68 jsem nečekám veselý historky. No, ne, mluvíte ono, naprosto... Co udělali paní Kubišové, třeba kterou osobně znám, skutečně ze západu se sem propašovala nějaká pornografie, nějaká sešit a tam byla, pač to byla tenkrát taková móda, účes a tak, skutečně tam byla modelka nebo prostitutka, cokoliv chcete, která se paní Kubišové podobala. Ale vzdáleně samozřejmě. A oni týrali na STPáci, týrali, že je to ona. A jak ji znám, vy jste ji taky potkala, ne? Tak je to poctivá žena. A dostala taky teď, nevím, co z toho má, to vysoké francouzské vyznamenání, řád, legie. Ale pokud jde o Palacha, tak to je tak obrovská zápalná oběť, tak nevšední. Tady u nás, že jo, mniši dole ve Vietnamu to dělali, a v Kambodži, ale že se upalovali. Ale co udělal on, to je... Jako mistr Jan. To je obrovská oběť. A kdokoliv o tom nepochybuje, jako samozřejmě jsou v Americe lidi, kteří pochybují o holokaustu, že jo? Že to všechno je nový mysl. Ujišťuji vás, že není. Já jsem viděl mrtví lidi za války. Bohužel i tady.